Takže Se... sever. Takže se ven. Tam jsme zaskočili na tom severu. Je pravda, že na sever jezdí víc lidí. Kam přímo hned na sever, jo? Davos mořský proti nám. Já to nepochopíš toho sotníka, on stál za šutrem, já ho vůbec jako neviděl tam na té druhé straně a on se trefí na dvě rány. To je čité. Je to je úplná blbost, aby on mě tam tak jako viděl, já jsem ještě couval dozadu. Panther od prásku. Štuga, ty vole, to nepochopíš, ty dva idiot, ty vole. Si myslel, že má méně cený tank, ty vole, tak to je má co dělat. No, to mi píše sorry, jo. Sonáčku. Já ho vidím, tyhle. Ale chci, nemůžu ještě. Máme hodně bůhů, člověče. Tak jasně, když ho vidíme. Ty vole, po mně už něco střílí. Už jsem ho trefil. Ty vole, on to dingl. Piči, jak to jsem ho trefil. Ty vole, mě něco dalo motor, vůbec nevím co. On tam střílí od toho Cčka, Ačka teda. Za tím barákem je. A tady je borec. Jesko je to, jednička. No já ho trefil, člověče, ale nic. Jsem ho odjeskoval. Jo, jsem takhle. Já jsem od něj, se to od něj odráží. Takhle, ty chceš někam doprava. Jo, počkej, on má tady kávečko. Takže. Pravo, někde u mlýnu. Ty vole, toto není možný, ty vole. Vidím, ale, když ty jsi k němu bokem, Franto, proč k němu stojíš bokem? Ty jsi byl nauhlovanej. Tak němu nebyl pokém, já jsem k němu zešel. Kurva, do piči, teď něco trefilo. Ještě dalšího, ty vole. On z města mi střílí nějaký téčko. Ty už tam jedu k tobě. Ty on tě zabil, jo. A tady u toho baráku... A odkaď střílel? Já nevím, já jsem mu točí vyšší, ale co někde zlevo. Tady u toho baráku je nějaká samohybka, samohodka. Je za tím barákem na Ačku. No, tady u toho baráku mučovala prdel, já jsem na něho koukal. Jo, a takhle je zabitka.
další jesko. Vidíš to hnědý? No. Ty vole, do píči, ty vole! Kurva! Tady jde tygr, ty vole, tady stojí, ty vole, poškozený panter od šturmu a vole, od náletu. A ten čůrák zabije mě, ty vole. Nádhera. Oni drží všechny tři zóny, jo. No. Ty vole, co tam jako ty naši... No, co se budu divit vlastně. Kurva, ty vole, to mě fakt sere, ty vole. Já tam musím mít někde terč na tanku, ty vole. Zabijte on, tady je to maršál, ty vole. A to nepochopíš ani na to kávečko, že já jako se nebyl schopen probít podvěž, jako. Na dvakrát. Přede mnou jdou dva idioti úplně středem, každý čumí někam do prdele, ty vole. A ten pičus vystřelí a zabije mě, ty vole. Akorát jsem se nej otáčel, ty vole. To je mrtka jedna skurvená, ty vole. Ty vole, peška na mě jde, asi. Jestli to ta, co vidím, tak zažije středově, vole. Ty jsou na mé proletním kokpitem, ale ty jsou mě taky. Ty vole, já jsem zase dostal od někud. Zase do motoru. Ale kde seš? Vedle tebe vpravo. Vedle mě vpravo? No tak, proč? Kurva, kde byl zas? Z boku volně trefil podvozek a zabil mě celý tank. Mě trefil pojezdový kolo. Město. No z toho města nevidím nic, ty v tom městě. To je strašný, to je strašný. Toto není normální. To už brečí, jaký spawn camping, to bych stál někde na spawnu, ty ocasu. Ty vás jenom připíšu, do píči, ty vole. Takhle rozbraná peška, ty vole. Ten si přistane, tak ty vole, tak to je lidský, ty vole. Mě trefí pojezdový kolo a mě bouchne celý tank. Takhle já bych chtěl zabíjet tanky. Ty vole, a to je přesně ono. Já zase jdu za Němce, ty vole. Vítám, ty vole. A ty vole, už mě to zpětně sere, ty vole. To je fakt nepochopení. Spadla ti pěško, Vonte. Jo, spadla, ty jo. Když se nějaký nasypal, ty vole, kokota, vole. Ale je tam něco ještě za tím barákem. No, on byl za barákem, mi to připadá, kdyby střelil skrz barák, nebo jak by o mě mohl vědět. Když se mě ukázal, tak byl za barákem zajetý. No tak to on souhnul, že jo, když je střelil. No ale on mě trefil pojezdový kolo a zabil mě tank, tak to by fakt jako... To nepochopím toto.
mi za stoáčko berou, ty vole. Ty vole, boj se zasadnem, ty vole. Vlastně nejezdím za ty rusáky. No mě se neptej, já to tady nenařizuju. Kebečkař tady, kurva, co si furt stěžuje do prdele. Já už mám 7 hrozných, no. No, no, to to vyšlo. Co tam dělá na tom láčku? Už na mě letí nějaký jak. Tě láčko bere. Mazhorn, ty jo, tam je na tom láčku. Máš všichni po dvou smrtí, teda. Jo, tak já nezabiju jaka, ty vole. No, fix. Po mně střílí něco od našeho spawnu. Či já mít jisté podezření. Jo, tak Šturm žije několik zásahů z pokáče. Mě skáčou body, tyjo. Tyva, tady jsou 85, kávo, oni vůbec nevěděl, kdyby nevystřelila. Ty vogo, dobře skovanej borec. No za tím barákem, tam bude jich spavnu, ne? No. To vám to říkal na začátku, ale... To mě nebrali vážně. No, nebrali, no také nebrali, já jsem viděl, že tam někdo střílí, ale pak jsem... Pokud jsem ho jako... On dlouho nevystřelil, tak jsem to... Já jsem tam na ten barák jeden dojel, tam nic nebylo. Tak jsem jel dál. Já
Jo, on měl 0 smrtí, on to bude teď chcí poprvé, no, tak ten si pro mě půjde, jo. Ty mě trefí, ty vole, přežije to, ty vole. Ty vole, co to je zase? Tady najel na strom. Ale úplně to bylo, jak kdybych lagoval. Nebo co? To je normální trapárna už tady ta hra. Hlásím 9. kill. Ty vole. Jak on zmizel ten jak? Kdo tady je? Ty tady letí nade mnou. No, ale on je nízký. Letí k čemu si? No, letí ke mně. No, já jsem asi trefil. On začal čadit. Ne, on čadil ode mě, právě že já se ho nesestřelil. To měl to nebýt jako irituje. Ty máš foka? To mám, no. Jo, on je poslední živej, člověče. Pouští to, no. Pouští to, on je na čelo. On chodí na čelo, to je cvok. Ne, letí pryč, člověč. Ale on čodí od začátku, co jsou letadle. Já nechápu, že mu to ještě poletí. No tak je to jenom palivo, že jo?